V životě člověka kromě běžných denních radostí a starostí jsou další vážné, celé věky se opakující okamžiky. Jedním z nich je společný slib muže a ženy, slib jít věrně životem cestou společnou, cestou manželství. O tom, do jaké míry bude tato změna pro vás více či méně radostná, šťastná, o tom rozhodnete vy, jen vy sami. Svým společným životem, jehož první kapitolu dnes otevíráte a který si v těch okamžicích jako život radostný a šťastný jeden druhému slibujete. A nyní táží se vás, pane Jakube rektoříku, zda dobrovolně vstupujete v manželství se zde přítomnou slečnou Pavlínou Sklenářovou. Ano. Time to teach my elegant ways. I moonwalk on water, set the water ablaze. Should've never ever let the pigeon out of his cage, cause I'm the flyest thing you see since Jordan played. This is the new design, so let me blow your mind. Should come as no surprise. Now go ahead, open up those eyes. That's how it should look. Štěstí nespočívá v blahobytu, přepichu a bohatství, ale tkví především ve vás obou, ve vašem čestném a láskyplném jednání, ve vaší obětavosti, snášenlivosti a opravdovém pochopení, ve vzájemné věrnosti a schopnosti odpuštění.